Ano, je to tak, je to tak. Jsme v osmi finále Ligy mistrů, která se sice dneska hrát nebude, ale chtěl jsem vám to tady ukázat, je hezká animace. A v osmi finále jsme si vybrali, nebo si nás vybral, nebo nás někdo vybral Manchesteru City, takže proti tomuhle tomu týmu se utkáme právě v osmi finále pavouka Ligy mistrů. Já vím, že Ajax to irlo, ale já si in real life to nezvládnul, ale my jsme to tady ve hře zvládli, takže se zkusíme probojovat v tomhletom turnaji co nejdál. A krom toho tady máme další novinky, které jsou tady nejlepší hráči týdne. Jsem tady někde já, ví tady někde moje jméno, já tady honem rychle žádné svoje jméno nevidím. Tady to můžeme ještě rychle pro klikat. Gröning porazil rivaly FC MM. Výhra pro Feyenoord nad SC Herventim, Ajax vyhrál na celkem blá blá blá. To nás úplně nebere. Já dneska nás čeká zápas tady v nějakém turnaji, nebo asi v poháru holandské ligy, nebo tak něco v holandském poháru, nebo tak něco proti GA Eagles. No ale první ze všeho se jdu mrknout na to, počkat, ještě tady hrát zápas, takže jdu se mrknout na mojeho profíka a jestli tady náhodou nemám nějaké ty, jak se tomu říká, tréninky. Tak poprvé premiérově v téhleté sérii si jdeme zatrénovat, já to vždycky dělám za kamerou, ale dneska si to dáme tady, já si jdu honem rychle přečíst, co to bude po mně chtít a vlejtneme na to. Jednoduché jako facka, tohle už jsem by si dělal, ale stejně mi to asi nepůjde, pravděpodobně uvidíme, zkusíme to tady, a dal jsem gola aspoň, tak zkusíme tady nějak společně vytrénovat, natrénovat, jestli to půjde, ale já, když tak mi, jestli máte pro mě nějaké tipy, protože já vůbec nevím, já třeba vůbec nevím, jak se ta střela míří. Vidíte to, že to vůbec netrefuju, takže já se vždycky snažím jako tak nějak prostě teďka do pravého vinklu, ale teď jsem to dal moc. Nevím, jak se to prostě ta střela, teď jsem to trefil pěkně brvko, jak se to prostě umístuje ta střela a nic. Podívejte, třeba když to chci po zemi, tak to, ne, teďka nechci zrovna po zemi, ale dal jsem góla aspoň. Teď chci po zemi, takže já dám teďka jenom nějakou malinkou střeličku, teda malinko to napřáhnu, třeba teďkom to zkusím takto a brankář nás vyčapal. Takže zkusíme to ještě jednou. No, sakra, to jsem nechtěl, jsem se překliknul, takže jdu si přečíst další cvičení. OK, vím, zkusíme to, uvidíme, co se nám podaří, takže musíme jít tady a dáme RB, LB a bomba jako prase. No a co to jako je, když to bude katastrofa, toto jsem ještě nikdy v životě nedělal. Tak, a co jsem to udělal teďka, špatně jsem zmáčkl tlačítka. Tak, šup, no ale proč to střílí, jde si úplně do prkvančíc. Takže RB, no ale... Hoši, tak teďka úplný fail, vůbec nevím, jak se to míří tady toto. Vůbec nevím, jak se to míří do prkvančí, tože jak to mám. Šup, zkusím to. No on to střílí úplně mimo bránu, no nic, jdu to zkusit natrénovat. Jo, teď jsem trafil konečně aspoň první ter, takže už trošičku se začínám chytat. Už vím, kterou páčkou to aspoň minimálně mířím tu střelu. Mířím to levou páčkou, takže zkusíme teďkom střela a skoro, už to aspoň trošičku, ale to začínám směřovat do brány, hoši, nechci nic říkat, a teď jsem na to neměl času, tak zkusíme to ještě raz, tak teď se podívejte, o, dobře, aspoň jsem trefil bránu a brankáře, dobrý, tak ještě tato bomba, pěkně, škoda, a ještě je to F-ko, takže ještě to zkusíme trénovat jednou. Tak, už tady není F-ko, už mám D-čko, začínám se zlepšovat, ještě jednou si to jdu vyzkoušet. Céčkem jsem zavrchlil tenhle ten trénink, už jsem se to aspoň malinko naučil. Není čas ztrácet čas, jdeme na další cvičení, dribbling a střela. Odra, jdeme na to, zkusíme teďkom teda proběhnout brankou a jenom rychlá střela, pěkně k pozemí k tyči, easy business. Tak, musíme malinko nabít a jde to tam pěkně. Tak, zase po zemi, jednoduché, krásná práce, šup. Teďka to zkusíme trošičku výš, ale už to bylo do sítě, nebyl. Nejsem si jistý, jestli tam teďko bylo volné místo a teď už to lítá zase navrh. OK, takže po zemi to je jednoduché, no vlastně jednoduché to není, teďko se mi to zrovna nepovedlo. Nevím, jestli tam je, ale sakra, to jsem nechtěl, RB je umístěná střela, aha, dobře, to jsem nechtěl, ale sakra. Bčko úžasné, no nic, jdu na to ještě jednou. Máme dotrénováno, tady střely se mi jakž tak docela povedlo, takže dáme zobrazit výsledky. Nácvik střelí z dálky Cčko, Ačko, blablabla, Cčko, Cčko a Bčko, Bčko, OK, OK, dobrá práce, myslím si, že můžeme jít na pažit zelený našeho stadionu, pojďme na to GA Eagles, jsem v základní sestavě, dobrá práce, jdem na ně. Alright, jak říkám, je to, pozor, zima, je zima, ano, nevím, jaké tady je nějaké druhé kolo a je to nějaký asi pohár, hádám, holandský nebo tak něco, jdeme na zasněžený pažit teda v tom případě, našeho stadionu, zápasové hodnocení, dáme si
5 úspěšných přihrávek na soupeřové polovině, tak tohle si třeba můžeme vylepšit a jdeme na to. Hned rozehrávka z půlí hřiště a Klásen má puk balón. Tak já si teďka se budu muset trošičku zvykat na ovládání, pojď můžeš tady pod sebe, když tak, výborně. Ale jednoduše jsem to ztratil, co to je první dotyk s balónem, hrozně špatný. Tak doufejme, zkusíme to, ne, podařilo se mi to tady vypíchnout ten balón. Tessatfeld, Kuipers a tady dáme Lidberg. A tady ta hlavka naštěstí nebyla přesná, ale stejně tak z naší strany, tak já tady to zkusím zběhnout, tak dívej, jak ho pošlu. Jak ho pošlu, dobrý balónek, výborně, tak rychle pojďme teďka do útoku. Aj, škoda, ta nahrávka nebyla úplně dobrá, tak teďka se honem rychle zpátky. Tady jsem já, výborně, tady tě zkusím poslat, ale ta přihrávka byla slabučka, Klásen, výborně. Zkus to tady, ještě tady mi pošli, dobře přenesení hry. Ale toto, pojď tady to zkus. Nabí, střela z první, gól, 1-0, dobrá práce našich spoluhráčů, já sice slavím, jak bych dal gola toho, gola já, ale to je nepodstatné, důležité je, že 7 minuta, 55 vteřina a my vedeme doma na hřišti, ne, vlastně není to na našem hřišti, na hřišti GA Eagles 1-0, dobrá práce. Vůbec jsem se neuvědomil, ale my vlastně nehrajeme na domácím hřišti, ano, je to tak, a já to zkusím tady, výborně, pojď potok, bacha. No nic, pomůžu si pod sebou, můžeš tady čutec, podívej, pěkně, nabí. Střela, střela, ty vogo, já jsem trefil přímo kopačku hranícího hráče, težká, to byla tutovka uši. Ale máme z toho rohý kop, takže to zkusme rozhýbat tady, pojď tam, ej, škoda, nedostal jsem se tam, můžeš tady, podívej, jo. Je tam, teď, ty vogo, střela. Jaká halus, pěkná halus, trošičku jak v pinballu, ale balon skončil za bránou, teda za zády brankáře G Eagles. No a my vedeme 2-0, máme teprve tak 11. minutu, ale důležité je, že vedeme, krásná práce, good job. Well done, 12. minuta, vedení 2-0, to se počítá, dobrá práce z našeho týmu, tak zkusíme to tady teďka rozběhnout, pojďmeš tady, když tak, výborně, pomůžu si pod sebe. Můžeš tady v klídečku, zkus to tady čutnout, podívej, tady to já zběhnu, ale teďka se jednoduše nechal obrat náš spoluhráč na té pravé straně, uvidíme, co teďka vymyslí a borci z G Eagles, jestli mají odpověď na ty naše dva rychlé góly. Vypadá to, že něco v nohách mají, něco v hlavě taktéž, tak třeba se jim podaří teďka dát gola, ale vypadá to, že ne. Timber si to pohlídal, já to tady zkusím zběhnout, pojď, můžeš tady, podívej, tady ti to naběhnu a bacha na to, op. To zkusím otočit, to je balónek, to je hoši. Krásně jsem to tam na Čech král, pojď tady, můžeš tady. Zkus to. Bomba z první, je tam. 2-3-0, hoši, toto. Nevím teďka, vím, že jsem si z obtížností nic nedělal na 100%, máme tam tu super star, nebo jak se to jmenuje. Ale je to docela jednoduché, drtíme tady tým GA Eagles, bohužel je mi líto, už 3-0. Tak jdem si pro ten hat-trick, co? Už tady máme, zkusím, pojď, tak jdem hoši, hat-trick, hoši. Za 10 minut, tak ne, ok. Máme na to ještě 4 minuty, aby jsme ten hat-trick dali za 10 minut. Takže pojďme na to v klídečku, prvního gola jsem dal kolik? Mí to náš? Ještě ne, tak ještě čutejte. Tak stáhnu to směrem sem. Uhni, bachore. Ale co to bylo? To bylo na mě? Teď já to zkusím, výborně. Krásná práce. Můžeš to dát pod sebe, podívej, tady. Čutec, tady jsem, dívej, jak ho načichám. No, dám to tady pod sebe radši. Pojď tady. Ty vole, už jsem ho tam viděl, dej mi ten hat-trick, prosím, hat-trick, kurňa, a bude to roh, nebude, ještě to tady Dale to ještě udržel před brankou, nebo před tou čarou, takže roh z toho nebude, my teďka musíme chvíličku bránit, uvidíme, co se nám podaří, ale vypadá to, že tento centr zlikvidují naši obránci, dobrá práce, můžeš tady, podívej, ale vypadá to, že jo, oni se o to připraví sami, GA Eagles, tady tohoto zkusím poslat, dobrý balónek. Tak teďka pojďme honem rychle, zkus. Ale škoda, pojď bomba. Toto bylo co jako, to byla střela, měla být už střela spoza vápna, sakra práce. Takhle to nepůjde, nebo sice vedem 3-0, takže můžeme být v pohodě. Pojď mám to, ale co to je, teď jsem to nechtěně jsem to teďka překlikl se a vystřelil jsem na bránu, no nevadí. Nevím, co dělám tady u vápna, ale ok, budem tady hrbat hlavičky. Tak to zkusím já, výborně. Dobrá práce i v obraně dneska, zkusím to tady, hoši, pojďme, rozbíhá to tady na té levé straně, to tady zkusím trošičku stáhnout, pojď, výborně, tak podívejte, já to dotočím tady, krásně, to je ono, můžeš tady, podívej, zkus, tak teďka to dotočím na to, co to bylo, what, teď jsem nechtěl vůbec, ale dobrý, ok, nahrajem to tady doleva, tady to zkus, nabíj mi to, pojď, jdu si pro to, ale ne, to už mi radši střílet.
Dodal Dick, když jsi z tý hat-trick. Pojď, pojď, pojď. Tady to pošlem, výborně, hoši dneska hrajou famózní zápas, nechci říkat. Zkus pod sebe, tady. Dívej, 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 střel z první, ty vogo, dobře, dobře. Škoda, že to teďka neprošlo, to byla hezká akcička, a ta střela taky byla fajná. Střela z první, čutec, čutec. No, tady, to je ono. Tak nic, vezmu to na sebe, hoši asi. Vezmu to na sebe, ne, nevezmu. Sem, můžeš zpátky na střed, podívej. Pomůžu ti, krásně. Hop, pomoct sebe, jež, krásně jsem ho našel. Carlsen, tady už je to překombinované, ale málem to skončilo za brankovou čarou G Go Ahead Eagles. Aha, to ne je GA Go Ahead, tak to po prvním poločase 3-0, dobrá práce. Tak, nechci nějak snižovat kvalitu soupeře, ale dneska je to spíš takový tréninkový zápas, bych řekl, který si vyzkoušíme nějaké taktiky a takové věci. Oh, co teďka vymýšlí, náš brankář trošičku to podcenil, to vypadá, nebo mu to nějak divně skočilo na tom snížku. Tak můžeš tady možná, to zkusím rozběhnout, ale špatná nahrávka, Lidberg to tam dobře vystihl teďkom záměr našich obránců, bacha na to teďko, probojuj si to až do vápna hráči Go Ahead a bude střela, nakonec střela byla, ale Team Breeze blokoval na roh. Tak nebyl to nakonec ani roh, je z toho odkop od brány, dobrá práce, no odkop to není, je to rozehrávka od brány, řekněme, Timber, zkusíme se proto stáhnout trošičku, výborně. A op, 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 a teď jsem to jednoduše ztratil ten balón, špatně jsem to pokryl, takže musím sledovat moji naše obránce, akorát jak budou úspěšní v obraně, a teď zkusím nakopnout motory, ale zase Baker teďka mě vystihl, škoda toho, pojďme si pro ten hetriček, pojď, pojď, pojď tady, můžeš, sem, tady to zkusím poslat, to bude asi offside, nebude, protože to ani, výborně, výborně, ale co se děje jako, proč píská offside, když už se to vůbec nehrálo v ten moment? Bacha, ty ukáž, se to zbytečně nestratím. Tak, dáme to sem, můžeš vrátit, když tak. Podívej, Timber, podívej. Můžeš pod sebe, už ne, tak můžeš, ale stále můžeš. Dám to a to tam zpátky, pěkný čutec, ale teď to tam ztratil. Ten náš záložník střední, škoda. A teďka tady mám trošičku volného prostoru na té pravé straně. Tak, zkusím je tady teda poslat. Dobře, dobře, pojď, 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 pojď tady. Dám si ten... tak nedám si nic. Sem, pojď, můžeš sem, výborně, tebe pošlu já. Středy ještě znova, výborně, teď ho tam dloubnu, až na tu druhou stranu, dobře se tam Basie, nebo jak se jmenuje, se tam dobře si tam zběhl, ale na hlavičku to bylo docela náročné, nezvládl to, ale pěkný náběh našeho beka, nebo záložníka, nevím, co to přesně je. Můžeš tady na střed, tak. Tady dívej, jak je pošlu Basieho, nebo co to je, Basie je to. Zkus. Ty vogo, to mělo být radši po zemi. Po zemi a z otočky, dívej, dívej. Teď jsem se to naučil, ty střely, ale aha, já už vím, oni mi to tam psali. Tvrdá střela z dálky, ale trvá to trošičku díl, takže já jsem to teďka podcenil, měl jsem na to málo času, abych tu střelu si připravil. Tak teď, tady to zkusím teďka poslat, ale to se mi nepodařilo úplně dobře, nevadí. Tady, ne, tak na střed. Hoši, tak tady to zkus dát. Dobrý čutec sice. A tady, pojď, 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 teď, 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 dobře, dobře, je tam hat-trick, je to tam, hat-trick v poháru se počítá, my vedeme 4-0, krásná nahrávka, krásná práce na mojich spoluhráčů, kteří mi ten gol připravili na zlatém podnose doslova, no a jak říkám, my vedeme 4-0 po třech mojich fíkoch, tak po dlouhé době jsem si konečně pořádně zastřílel, ale jak říkám, musí se nechat, že to, co teďka vymysleli moji spoluhráči, to byla nádhera, to byla fotbalová nádhera. A my vedeme tedy už jednoznačně, stejně jako předtím 4-0. A málem jsem to nedal, hoši, málem jsem to nedal, tak trošičku, jak v hokejové terminologii bych řekl, že to byla střela na teploměr, nebo do teploměru mezi tělo a ruku brankáře, ale prošlo to tam, to je důležité. No a my můžeme v klidu pokračovat dál a zkusit dát třeba ještě jednoho góla, vypadá to, že na to máme kolik ještě času, kolikátá je minutka, 76, takže 4 hodinky ještě na to máme. Tak zkusím sem, pojď, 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 teď, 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 dívej, teď tě pošlu, a zase, tam jsem to vůbec nemířil třeba přihrávku, ale OK. To co, vyhybuje to náš, byl to offside, nebyl, můžeš pod sebe, střela z první, dívej, oh, tak dobře, teď jsem to měl radši nahrát, teď jsem to měl radši nahrát, to byla chyba, uznávám, uznávám, tak zkusíme svou chybu napravit, tak zkusíme to trošičku rozhýbat. Ale tam to není úplně vončo, aj škoda, ty se mi byla z offsideu si myslím. A Mulder přikrývá puk do náruče, teda balon, pardon, balon přikrývá do náruče a odkopává ho, nebo spíš vykopává, abych byl přesný. Ještě se budou snažit aspoň jednoho čestného střelit. Teďka na té levé straně to tam mají trošičku otevřené, uvidíme co naše obrana, ale
Naše obrana 100%, můžeš tady, tak teď ho to zkusím najít na té straně, ale ne, o, našel jsem ho nakonec, pěkná nahrávečka. Tady ještě, podívej, posílej, dobře. Zkusíme to teďka pod sebe, výborně, dobrá hlavička, brankář Mulder se decentně poletěl s duchem jenom tak na efekt a přikryl puk, poslední dvě minutky ze základní hrací doby, nebo prostě z tohohle toho zápasu, zkusím se ještě potom tady zběhnout, pojď tady můžeš. Dobrý balón, a tady zase zkusíme i nějakého spoluhráče, pojď. Ale ne, proč to teďka ten, počkej, já jsem nedal hat-trick. Já jsem, oni mi to nezapočítali ten hat-trick, oni mi tam započítali, že to byl vlastní gól toho jejich hráče, takže já mám dva v uvozovkách, jenom dva góly, škoda, to je škoda, já jsem tady žil celou dobu v tom, že mám hat-trick a přitom to tak vůbec nebylo, nevadí, třeba příště. Jdem se mrknout, co nás čeká příště, tým Ajax vyhrál na celkem G Eagles 2 góly celý potok, jsou to tady jsou novinky, tak dáme si tady toto. Příští zápas nás čeká proti AZ Alkmaar, si myslím, je to AZ Alkmaar, teď si nejsem úplně jistý. Aktivity, co tady ještě máme v aktivitách, pozor, Vánoce a rozhodnutí. Opanování fáze soutěže, počkat, k dispozici. Přiznej si zásluhy, týmu se podařilo postoupit do další fáze soutěže. Vychval týmového ducha, zůstaň pokorný. Dáme si tady, přiznej si zásluhy, dáme tady třeba tady toto, aktivita dokončená, body samorosta. Nevím, k čemu to vůbec je, pokud bude někdo té lásky a vysvětlí mi to, tak budu moc rád. A Vánoce. Je čas oslavit Vánoce. Vánoční charitativní akce, nakup vánoční dárky, vánoční charitativní večírek. Dáme si tady vánoční dárky, nakoupíme, body do samorosta a body do virtuáza, děkuji vám moc krát. Tak, to máme dokončeno, požádal o zvýšení mzdy, to zatím není úplně potřeba, na to se ještě tak podíváme na ty další věci příště. Takže, příště zápas proti tady AZ, bude to zápas normálně už zase v prosinci to bude zápas a bude to zápas normálně v lize druhého týmu proti třetímu, to vypadá, nebo my jsme druzí, AZ jsou třetí, no a potom postupně se zase probujeme k lize mistrů, nás teda čeká Manchester City, jak jste viděli na začátku videa. To bude všechno ode mě pro dnešek, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, prosím vás, zanechte tady a like a napište mi do komentářů třeba, jaké číslo byste měli, kdybyste hráli fotbal, nebo jaké číslo nosíte na drese, to mi napište do komentářů, budu za to moc rád, trošičku tím podpoříme YouTube algoritmus, aby se mi videjka dostali mezi více lidí, čím víc lidí, jak já říkám, tím víc Adidas a tak dále. To bude všechno, děkuji vám, like prosím vás, pokud nemáš ještě odběr, tak odběr a ten komentář, vaše číslo, které byste nosili na zádech nebo které nosíte a ještě vás poprosím o follow na Instagramu, odkaz v popisu. To všechno, budu se já vás těšit dalšího videa nebo na streamu, mějte se fanfarově a čus.